Po krátké odmlce zdravím všechny fanoušky českého fotbalu. 24. dubna se odehrají dva semifinálové zápasy MOL Cupu a proto jsme zpět s naší typovačkou. Stejně jako minule, tak i dnes bude postupující, tentokrát ale do finále MOL Cupu, posouvat manažer české fotbalové reprezentace Libor Sionko. Libore, ahoj. Ahoj. Libore, ty jsi byl v tom čtvrtfinále 100%, natypoval si všechny čtyři týmy postupující správně. Který z těch zápasů ti udělal největší vrásky na čele, co se týče toho postupu? Tak musím hlavně říct, že to byl malinký zázrak, protože v životě jsem takhle nikdy netypoval. Tak vrásky asi Sparta, která postoupila až na penalty, tam jsem věřil, že v základní hrací době postoupí, ale měla to o fous. Byl jsi úspěšný, cítíš teď na sebe větší tlak, o to víc? Ne, já jsem úplně v pohodě, protože nejsem žádný extra typer, tak jsem říkal, málo kdy se trefím úplně 100% a uvidíme, jak to vyjde teďka dál. Jsme připraveni na typování? Já jsem připravený. Jdeme na to. První semifinále, Slavie, Sparta, další derby. Není škoda, že na sebe asi největší favoriti nastoupí a narazí už v semifinále? Tak zřejmě tohle utkání každý vnímá jako takový malý finále, protože jsou to momentálně z té čtveřice týmů asi dva nejsilnější celky, takže můžeme mluvit o nějakém předfinále, ale ten los dopadl takhle, takže je to spravedlivý. Co musí Sparta udělat pro to, aby postoupila do finále? Tak vzhledem k tomu derby, které proběhlo v nedávné době, tak jsme viděli, že to byl víc boj než fotbal. A já si myslím, že i v tomhle utkání to bude míň o fotbale, víc o tom derby, o tom vyjecování. A co musí Sparta udělat? Musí sítit o jednu branku víc. Slavie bude mít výhodu domácího prostředí. Může to být klíčový faktor v tomto semifinále? Tak já si myslím, že pro Slavii je to výrazná výhoda, protože má výborné fanoušky a Tribuna Sever to dokázala v několika zápasech a tu podporu mají nesmírnou, takže pro Slavii je to velká výhoda. Poslední tři derby zápasy skončily vlastně remízou, teď se ale musí rozhodnout o postupujícím. Jak to vidíš? Já vidím, že v základní hrací době to bude zase remíza a že šťastnější tým bude Sparta. Takže můžeme Spartu posunout do finále? Takže já posouvám Spartu do finále. Druhé semifinále obstará Baník Ostrava s Bohemkou. Baník nestoupil úplně ideálně do jarní části sezóny, teď už se ale malinko oklepal, rozehrál. Byla to jenom otázka času? Baník, máš pravdu, že nevstoupil úplně ideálně, teď se probouzí a je to pořád hodně silný tým, hlavně v domácím prostředí taky, s výbornou podporou fanoušků, takže Baník je mírným favoritem tady v tom souboji. Ale pozor na Bohemku, ta hraje v tomto ročníku lépe venku než doma. Je to pro Bohemku lepší, že pojede do Ostravy? Tak nedokážu říct, jestli lepší. Myslím si, že asi by si Martin Hašek přál rád spíš doma, ale jak říkáš, z Bohemka zvenku je úspěšnější. A já věřím, že Martin dokáže vymyslet strategii zajímavou a obtížnou pro Baník, takže tenhle souboj vidím téměř 50-50. Nebo kdo podle tebe postoupí do finále z této semifinále dvojice? Tak tady vidím favorita v Baníku Ostrava, takže věřím Baníku. Tak máme natypováno. Libore, díky moc za spolupráci. Taky děkuji. No a vás vyzývám k soutěži. Dejte do komentářů pod toto video vaše tipy na přesný výsledek semifinále a postupující do finále tři nejrychlejší z vás obdrží šálu vašeho oblíbeného týmu.